vyšší věkové kategorie v rámci Czech Junior Cupu. Ta reprezentuje Hřebčín Suchá, Jolie Defy a Denisa Menšíková. Tak, pěkně v klidu. Pojď. Jo! Teprve druhá bezchybná dvojice v rámci rozeskakování, ale čas je 37:43. Stačí to tedy na druhé místo průběžného pořadí a stále vede Galeria Veronika Vacková časem 33:59.